Já vás vítám u tohle videa. Jsem v Lomnici nad Popelkou a jedu se tady projet po nějakých známých místech, protože tady máme třeba zrovna zimák po pravý straně, ač to tak nevypadá, protože to tady je obklopený domama, ale ta viditelnost asi bude špatná, protože se hrozně zatahlo a hlavně máme večer. Ale když nic jiného, tak se aspoň projedu po místech, kde jsme jezdívali sem na soustředění s atletikou jamoleckou tak spoustu let, je s hokejem, je tu s Turnovským nebo se Železnobrodským, nebo pak s dětma, protože Nikolka vlastně, moje dcerka tady začínala s hokejem. Začínal tady Dominik Března, můj synovec. Je paradox, když tady potom na něj křičej a urážej ho tam v brance, tak jak se to tady dělá, protože tady vždycky mají takový hodně ostrý fanoušky. A pak když jim řeknete, že to je odchovanec tady místní, tak zůstanou koukat. Hodně je tady, když chytím vítr, musím tělem. Malý, pak zase zrychlím. Zaplať pánu, že neprší, no. Bylo to hodně mokrý. Otravuju uši s tím, že bych koupil GoPro, tak bych vám mohl dělat lepší a lepší videa. Fakt je ten, že musím dát zapravdu jednu věc, že zatím se musím s tímhle vystačit, protože asi by to nebylo úplně zatím vhodný do toho tolik investovat, protože ta sledovanost a to zatím není nějak velká, ale zase jako ten zvuk by byl super. Uvidíme, když to GoPro 10, tady už jsme u Můzku a to je pro mě srdcovka několika důvodů. Spolužák, výborný kamarád, který mu za strašně moc vděčím, Výšachlům, tak ten tady strávil hodně času a mládí vlastně tady na těch Můzcích a dělal tady združenáře. Tady jsme nahoře, tady byla restaurace, co si myslím, že měl můj strejda. Tady jsou ty chatky, kterých jsme vlastně vždycky byli ubytovaný. No a to nejhlavnější, co tady je, tak jsou právě tamhle ty skokanský Můzky. Tady jsme kolikrát přijeli na zimní soustředění, tady totálně zapadaný, obrovský závěje sněhu. Tady jdeme hrát fotbal, takže první, co bylo, tak jsme si to tady udupali. A pak se hrálo. Tak si přivolám skate. Tak super. Paráda. No, takže tady jsou vlastně několik Můzků, tenhle velký, pak je střední, malej. Tamhle těma stromama a pak jsou tady dokonce ještě malinký Můzky. Vyloženě pro malé děti. Já si pojedu pomalu. Se to trošku ujede, ty kolečka. Hodně prudký dolů. Brzdě budeme nabíjet. Je strašně fajn, že mě to sem vyvezlo. Prostě do tyhle ty... do tohle kopce. Tak, tady je pěkně mokrý. Thank you.
zlobí, ale fakt je zima. Normálně mají zima na ruce, protože mám krátký rukavice, protože jsem si splet rukavice, vzal jsem si rukavice do fitka místo, co nosím na skate, ale ani jedny nejsou na skate, takže mu to je jedno. Tady právě po pravé straně se vždycky dělají takové závody nebo show, já ani nevím pořádně, co to tady vždycky je, kolem koní. Byl jsem tady jednou se na tom podíval, bylo to moc pěkný. Dokonce jsem pak přijel i herec Vidra a dělal tady nějaké vystoupení se svýma koňma. Bylo to zajímavé, myslím, že drezura tady hodně se dělá. Já říkám, bylo to zajímavé, bylo to pěkný. Takže to bylo tady. Tak, já to teďka vemu asi na náměstí. Ostatně, že tady furt jedu tou jednosměrkou, ale na tom skateu to zase asi tolik nevadí. Ale silnice teda tady není nic. Bůh ví čo. Mně to bůh ví čo. Ale je to lepší než je po kostkách. To bez debaty, takže já to takhle, aha, už vidím, kde jsem. Takže napálím to, než pojede nějaký auto. Nebo napálím, no. A už to mohlo být. Samozřejmě jsem trefil šutr a dost velký. To už nejsou vidět hlavně, jo, teďka v tom šeru. A myslím si, že ta kamera asi to už nedá, tohleto, no. No, uvidíme. Z toho mám hezký, ošklivý vzpomínky, protože jako malej jsem tady ležel dvakrát v nemocnici, ale to nebudu asi vzpomínat, ale ve spojitosti s tím, tady mám hračkárnu, dáme dole, jestli tam ještě je, já se schválně pojedu podívat. Takže tam tenkrát mi naši koupili takový autíčko, který jsem měl strašně dlouho na ovládání, ještě na Bohden. No, moje ročníky budou vědět, mladší ročníky už mají vysílačky, takže to už bych byl k smíchu. Koupnu se, jestli jo, ty to je šílení. Jo, a ta hračkárna tady opravdu pořád je, tak to mě podrž teda. Kluci chtějí závodit s těma, s koloběžkama. Doufám, že mě nesestřelej. Hezky. Tak borci, tohle já nemůžu. Přeskakovat ty. To já nepřeskočím kanál. Jsou šikovný, jo. Já to tady otočím, jdu zpátky na náměstí. Místní gang. Místní gang, koloběžka. Tak, pak je to tady nádherný, to náměstí, kašna, všechno. Ale říkám, asi toho moc nebude teďka vidět na tyhle ty kamerce, protože už je to opravdu trošku zašerano. Já počkám, až přejdou tyhle dvě auta. Můžeme jet. Tady. To je zpátky kolem zimáku. Jo,
video bude takový krátký dneska a takový na pohodu asi, ale říkám, nevím, co z toho bude, protože už svítí i půlniční lampy, takže říkám, ta kamera, to by bylo zázrak, kdyby to bralo nějak jakoby dobře. Fajn. A říkám, natrénovalo se fest. Vemu zpátky k tomu zimáku a k Penny, kde jsem vlastně začal točit. Teď je pěkně rozbitý, doufám, že jste tady... Nevykutálím někde. Jsou to žádný za mnou. Tady je místní kino, nebo aspoň bylo tady kino. Jasně, je tady kino, pořád tady je. Tady na to mám taky krásné vzpomínky, to ještě bylo starý kino. A my jsme tady měli besedu k olympijským hrám v Soulu 1988. A Štěpán Škorpil, ten slavný komentátor sportovní, nám tady tenkrát dělal besedu a byla strašně fajn ta beseda, protože byla taková neformální a říkali se tam hodně zákulisní věci, které nevím, jestli se vůbec po letech ještě můžou i říkat takhle veřejně do videa, takže, ale bylo to fakt super. Tak tady máme kaluže, takže to necháme. Místní zimní stadion. Zrekonstruovaný. Vysvětlení, který tomu dodalo. To je nádech. Zimák, kde jsem strávil spoustu času, ať už s Dominikem nebo s naší Nikčou, tady na to vzpomínat. No a kam bych to ještě vzal, ale asi nikam, protože říkám, už je fakt tma a jezdit mezi autama je u hubu, protože nemám, říkám, žádný reflexní prvek na sobě, nic, protože jsem celý v černým. Červený boty, červená helma je sice fajn, ale jinak asi takový to heslo hovno vidím přepínám, by asi tak akorát možná bylo potom z nějakého auta. No a já si myslím, že je úplně ideální se s váma rozloučit pro tohle video, takže kdo chcete, dejte like, dejte odběr. A do dalších videí zase se budu těšit na viděnou, naslyšenou a doufám, že to bude zase pokračovat v tomhletom duchu. Takže čau. Tak co, hoši, jak to jezdí? To? Jo, docela dobrý, akorát už je tma, já nejsem moc vidět potom mezi těma autama, tak nechce, aby mě někdo srazil.
Takže to. A jezdíte tady jenom po městě, nebo máte nějaký skatepark tady? Tady není, jo. Aha, aha. Já právě pořádně jsem tady dlouho nebyl, tak jsem se akorát jel projet nahoru k Muskům a tady jenom, že jsem kdysi hráli hokej a tohle, ale jakoby nebo jezdil jsem sem, tak jsem řekl, jak se tady projedu, ale akorát ještě do vybiju trošku baterku a už to nechám. Tak jo, tak se mějte, borci. Ahoj. Čau, čau.